22 minut a 20 vteřin do konce. Pořadí stabilní. Teď už je to o tom opravdu, že se jezdci modlí, jezdci a týmy se modlí ke svým závodním pámíčkům, aby jejich technika hlavně nezradila. Tím, kdo se modlí asi úplně nejvíce, je posádka Vlášek Hořejší, protože je taková hloupost poslední ohroženou, neboť Škoda Felicia, Fejta je, podává velmi konstantní výkony. Ač ten bus nedisponuje nejvyšší rychlostí, tak se zatím tváří velmi spolehlivě, ale v tuto chvíli na něj útočí velmi rychle jedoucí posádka MT Sportu a zároveň útok si vychutná i Plzák Bartoš vozem Audi A3. Ale to, jak jsem zmínil, jedna věc je rychlost, druhá věc je dojet. A i tomu nejrychlejšímu jezdci mohou zůstat oči propláč, že ho technika zrej. A opět pit stop. Tímo Reichy auto. Nebudu zmiňovat kolikátý, neboť nevím. Druhý. Vysondoval jsem, že na Ruze jsou nějaké drobné problémy s palivovým systémem. Nezbytné poplácání Michala Reichmana. Teď se nám dostal Michal Reichman za Paruku Pinkasovou a před jednoho z jezdců týmu Sukovo chlapci, ale opravdu výkon, jak se to jedu Xara na plný plyn, otáčky v omezovači,